Tak a připijeme si... To nemá? Já nevím tady. Připijeme si na naše zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Tady potřeba dneska. Dobrá. Panové, co je s tím špekem? No, co je dopad? Je tam nějak dost dlouho. Hezky dlouho. Pane Holcmanu, jděte se podívat do sklepa, jestli se panu Budínovi něco nestalo. Mám takové zlé tušení. Já? No proč pořád já? Proč ne někdo jiný? Třeba tady Šimek nebo někdo? Já? Co? No? Děkuji vám, že jste si na mě vzpomněl. To vám snadno vysvětlím, protože já tam jít nemůžu. No? Nemám společné číslo na kazetě s panem Budínem. No společní číslo, jaký pak na kazetě třeba máte zase stejný číslo mod nebo tak? Ale prosím vás, vy se pořád tady vymlouváte. Je to váš kamarád. Vy jste chtěl špek, jste na to oblečený, tak laskavě jděte do sklepa, máte za to 30 000, tak se nevymlouvejte. Já nevím, co člověk tady za těch 30 000 všechno má dělat. No to Například jít do sklepa. A pane Holcmane, pozor ve sklepě na pastičky. Jsou tam pastičky na myši. Pánové, napijeme se na zdraví našeho hostitele a na pány Holcmana a Budína, aby se nám ve zdraví vrátili. Na zdraví. Zdraví. Nechci být skeptik, ale neměla by se připravit kazeta Holcmana a Budína? No, ještě chvíli počkejme. Třeba se vrátí. No, já myslím, že čekat nebudeme, pojďte do sklepa všichni, to bude nejlepší. Pojďte se tam podívat. Přesvědčíme se. Vida, mládek tady ještě pořád leží. No jo. Ještě pořád je mrtvej. To byla škoda tady nechat. Pánové, tušil jsem to. Tady leží Budín. Asi spadl dolů a zabil se. Na 7. schodu zřejmě zakopnul omlátka. Vy tomu věříte, že zakopnul? No víte, kolikrát já jsem nalitej spad ze schodu a podívejte se, myslím, jak přepelka. Ale on byl střízlivý. No to ho někdo zabil, no. Já tady nebudu, ne! Já chci domů! Ne! Já chci domů! Já tady nebudu! Jirko. Já! Holcman! Ne, tam ne. Domů. Domů. Je to Vojto strašné. Tak to máš za to, že jsi skočil na špek. Tady to ohryzal. Holcman, chytil se do velký mastičky, do velký pastičky na myši. Domů. Teď je vidět, jak toho Budína měl rád. Šel přeci kolem něj. Ten ležel mrtvý na schodech, muselo vidět a přesto šel dál pro špek. A pán Bůh ho potrestal, teď tady leží, je po něm. Já jdu od něj. Teda, pánové, už toho mám dost. Tady někdo vraždí. Nikdo nesmí opustit zámek, i kdyby venku přestalo být vedro. Ujímám se vyšetřování, mám s tím zkušenosti. Správně, Jiříku. A nenapřed půjdeme nahoru se napít. Všichni máme strašnou žízeň. Tak, napřed se dožereme, možná čině vyšetřit. Ano. Napřed domů. Pánové, podívejte se na Sobotu. Asi mu přeskočilo, nebo je v šoku. Se nedivte. Vždycky omdlel, když jsem před ním zabil mouchu. To víte, 3 chlapi mrtví, to už je na něj moc. Pánové, moc mě mrzí, že máte takovou smůlu zrovna na moje narozeniny. Abychom to napravili, připijeme si na zdraví. Pojďte. A vy, pane Lábusi, buďte tak laskav, dojděte do kuchyně pro kuřata. Vy jste jediný z nás, kdo to dokáže. Já jsem vás totiž jednou viděl ve filmu, kde jste hrál číšníka. Já to taky viděl. Jo. No bylo to dobrý, no. To byla epizodka, ale jako to, ale... Jo, no, mě se do té kuchyně teda moc nechce. Já to... A proč? Tak když to Kuchyň máš není proč? sklep, ne.
Když tě pan hrabě žádá, tak bys měl. No tak dobře, no ale kdybych náhodou dlouho nešel, tak se tam Oldo pro mě, když tak zastav, nebo někdo z vás, jo, děkuji. Spolehni se. Pánové, a my si pustíme teď kazetu pánu Holcmana a Budína, buďte tak laskaví. No, já nevím teda, ten jejich humor, pánové. To je, Ale Jirkovi Lábusovi se líbí. No, tak Lábusovi se líbí všechno, víš. Tak pouštíme. Vážení přátelé, zarecituju vám báseň ze sbírky Polednice, ze sbírky Kytice, a sice Polednice z Kytice. Polednice od Karla Jaromíra. Od Karla Jaromíra. Já myslím, že to je od Erbena, Karla ne? Jaromíra Erbena. To přece nemůžete být. Tak prosím. Od Karla Jaromíra Erbena, Polednice. U lavice dítě stálo. Kde? U lavice. Jo, u lavice dítě stálo, splná hrda mlčelo. Křičelo. Splná hrda křičelo. Splná hrda křičelo. A křičelo splná hrda. By si ty cikáně. Jo, podeš by si ty cikáně, trochu málo mečelo. Mečelo. V poledne v tom okamžení táta přijde z roboty, z fachy zrovna. Mě hasně uvaří. Jo, a mě hasne uvaření, mě hasne, uvaření mě hasne, haslo vám najednou uvaření, nějaký držky Ale nebo no co držky, no dovolte, teď vy to vůbec neumíte, vy to Já neovládáte. jsem si to poplet, já chci říct tu druhou. Ale kterou druhou? Tu o tom dětkovi. V jakým dětkovi? Jak je takhle pod vodou, ten podvodník. Jo, vodní. Vodní. A tu dovedete? Tak tady nemusím. Já dovedu, ale kdybych náhodou, jenom zůstaňte tady. Vážení přátelé, já vám řeknu jinou polednici. Báseň. Jinou básnici. Báseň. Báseň. A sice báseň Vodník, taky od Polednice. Od Erbena. Taky od Erbena. Vodník od Erbena. Na topole nad jezerem seděl Erben, seděl vodník pod Erbenem. Pod večerem. A splná hrdla křičel. Ale splná hrdla křičel, vy to vůbec neovládáte, jak je to možné? Já jsem to učil dálkově. Dálkově, prosím vás. Asi jsem to nějak poplet tím, že jsem se to učil dálkově. Si vás jdete, Lábus, abych něco zakous. Pojďte za Lábusem, podíváme se do kuchyně. Třeba to nemůže uníst. Prosím, pánové, račte. Něco mi tady nevoní. Ale to není možný. Po celou dobu, co Lábus odešel, tak jsem dveřma sledoval dveře do kuchyně, za celou dobu nikdo nepřišel ani neodešel. Tomu rád věřím, ale tady něco vidím. Pánové, tohle jsou přeci Lábusovo boty. Tady jsou kompletně jeho svršky. Není uvařený v nějakém hrnci. To už bych tady nepozřel sousta. Víte co? Prohlídneme to tady centimetr po centimetru. Hele, tady je hrnec plnej teplých karbanátků. Pánové, nešahejte na ně, protože někdo ho možná rozemlel a udělal z něj karbonátky. Ale kdo? Duchové nebo ufoni? Ty karbanátky voněj. No, když voněj, tak to nebude z něj. Udělal to někdo, koho třeba vůbec neznáme. Hele, a mohl jsem klidně vniknout tady tímhle větrákem. Pánové, mně se nelíbí ty karbanátky.
Víte co, zavolejme Kaisera, on toho Lábu se zná nejlíp. Kde vůbec je? Přitáčí kazetu. No tak ho zavolejte. Kaiser! Oldo! Oldo! Kaiser! Pane Kaiser, pojďte sem. Máme podezření, že jsme přece jenom... Upřímnou sousedství. Máme podezření, že jsme přece jenom Lábuse objevili, ale potřebujeme vaši identifikaci. Je to on. Je to on. Poznávám ho. No. Je. Kdo mu to udělal? Kdo? Luďku! Jirko. Jirko. Mrazi! Jiříčku. Jiříčku. Takový to byl dobrák. Takový. Zbulénutí na něj bylo. Ne, děkuji. Pane Kaiser, pojďte, vrátíme se ke stolu. Tam vás napadnou úplně jiné myšlenky. Napijeme se. Hodně se napijeme. Pánové, prosím, vezměte laskavě ty kuřata sebou do jídelny. A karbanátky pohřbíme dnes odpoledne v zámecké zahradě. Prosím. Takový to byl dobrá. Takový to byl dobrá. S tím prostě nedokážu vyrovnat. Kde máte párátka? Pánové, poslušte panu Kaiserovi. Který chceš? Jedno. Děkuju. Zkoumáte, pane Šimek, je po něm, je to jasný, otrávený párátko, no. Ale má kořínek, že? No tak je mrtvej, nebo... Přátelé, nezdržujme se a uctěme památku 2 dalších našich kamarádů. Milý Oldřichu, teď jsi v takovém, řekl bych, nebezpečném věku. Jsi pubescent. No jistě, teď se na sebe podívej. Jistě si pozoroval, že v tom organismu proběhají takové změny, že jo? Tak v podstatě mohutníš, i hlas už máš takový pěkný, jistý tón máš, že jo? Takový, všim jsi? No vidíš. No. To jsou tlapy, Oldřichu, tohleto. No to už takový Kaiser, že jo, to je to. Když je v televizi, to s maminkou zveme, že? Ale takový Kaiser, to je 1 z 1000. No to není pravda, kluci v družině mi říkali, že jsem mu dost podobný. A kluci v družině, co říkali, prosím tě, ty poslouchej kluky v družině, ty. To víš, jo, že jsem úplně jako on, podívej, třeba tohle, jo. No. Honím si patku. No, to je nádhera tohle.